Šílený střelec řádil u Lišova na Českobudějovicku. Všechny složky integrovaného záchranného systému zasahovaly ve čtvrtek dopoledne v areálu policejního školicího střediska nedaleko Lišova na Českobudějovicku. Na frekventanty tu totiž zaútočil šílený střelec, který zde spolu s komplicem postřílel několik lidí. V budově v těchto dnech probíhá rozsáhlé školení. Ačkoliv šlo pouze o cvičení, některé záběry vypadají opravdu věrohodně. Vidět by je tedy neměly děti a slabší povahy. Je krátce po 10. hodině. Na záznamu z bezpečnostních kamer si můžete všimnout přicházející dvojice mužů. Útočník si zřejmě vzal komplice. Odvrátné požaduje klíče od skladu zbraní. Žena mu je odmítá vydat a stává se tak první z několika obětí. Tady už vidíme, jak ozbrojení teroristé v naprosté tichosti míří přímo k učebnám, kde právě probíhá výuka. Těžko odhadnout, co se pachatelům právě teď honí hlavou. Zanedlouho už se ozývají první výstřely, chodbou se šíří křik a panika. Vytěšení lidé, kterým se podařilo uniknout, se snaží zavolat pomoc. Na místo jsou okamžitě vyslány všechny složky záchranného systému. Zásahová jednotka je na cestě. Jako první do budovy vstupují hlídkaři. Dva pachatelé ozbrojení střelnými zbraněmi vnikli do tohoto policejního střediska a ihned začali střílet. Proti nim zakročili policisté. Zatím nemáme žádné přesné ztráty na životech hlášeny. Předpokládáme, že jeden z pachatelů, ten, který byl policisty zneškodněn, je mrtvý, byl bývalým policistou. Co ho tomuto činu vedlo, zatím nevíme. Druhý z pachatelů se podle policie nějakou dobu skrýval v druhé části budovy, pak ale prý zbraň obrátil proti sobě a spáchal sebevraždu. Zatím máme zprávy o tom, že je tam okolo 10 zraněných, další 3 zranění těžce a podle mých informací už máme hlášené 4 mrtvé nezúčastněné osoby. Evakuované osoby policisté shromáždili na jednom místě. Vzhledem k jejich zdravotnímu stavu byl na místo vyslán i psycholog. Někdo tam vtrhnul a začal tam bez hlavy střílet. Já jsem stála v té hale jakoby za tím vstupem a ležela jsem tam, dokud nepřišli záchranáři. Ještě jednou upozorňujeme, že tentokrát se jednalo pouze o cvičení. Proběhlo cvičení, kterému říkáme AMOR 2013. Je to reakce na takzvaného šíleného střelce. Musíme být totiž připraveni na to, jak se vyvíjí situace v okolních státech, jak se vyvíjí situace v mezinárodní roli, protože se tyto případy objevují se stále častěji, tak musíme na ně i naše policisty připravit. Toto cvičení bude sloužit jako podklad pro zpracování typové činnosti složek integrovaného záchranného systému právě pro tyto případy. My tady samozřejmě musíme být velmi obezřetní a jsme tady pod velením policie, protože při těchto typech zásahů i zasahujícím hasičům vlastně hrozí velké nebezpečí, takže důsledně dbáme pokynů policie a naše role je tady samozřejmě spolupracovat se zdravotníky, se zdravotnickou záchrannou službou při třídění, vyhledávání zraněných a jejich transportu a následně třeba i při likvidaci požáru, který by zde mohl vzniknout, nebo při likvidaci nebo asistenci při nástražném výbušném systému, který by zde mohl být. Každý nácvik je pro nás důležitý, protože ta situace bohužel nastat může a my si tady zkoušíme vlastně třídění většího počtu zraněných, spolupráci a komunikaci s naším operačním střediskem a s dalšími složkami. Výsledky cvičení budou nakonec použity pro zpracování metodiky na výcvik policie. Petra Říhová, Jihočeská televize.